Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu StarCraftu na Standa Show. A je tu se mnou kdo? Millennium, akorát nehrajeme StarCraft. Hledem, že by nějak upgradeovali tu grafiku teda. Tak, víte co, vítám vás na Standa Show u takového StarCraftu, který vypadá trošku jako Minecraft. No, ale jenom trošku. Ale jenom trošičku. A je tu jedna podstatná změna, které jste si určitě všimli, a to je to, že jsem teďka natáčený trošičku z jiného úhlu a hlavně tady dole vidíte také moje červená lampička, na kterou balím holky. Že, Zdenku? No, já jsem ji viděl a mě zbalil hned teda. Ano. Takže celou dobu můžete koukat na mě a zároveň na moji červenou lampičku. No a co budeme dneska dělat? Dneska si Stan nebude stavit barák. Vylez nahoru na ten tvůj barák. Tak já tam stojím. Aha. Je tma, ono už nejde vidět. Tak tam hoď torčku. Já nemám torčku. A ty mě vidíš? Nemám uhlí, já tě taky nevidím, je tma. A jo, vidím tě. Já jsem tu na torčku. Čau. No dobrý, tak začneme natáčet nebo budeme dělat pičoviny. Oh, Enderman, pomoc, on mě chce zabít. A ty nebudeš dělat úvod svůj? Já nevím, co se děje. Proč? Udělej úvod. Ty jsi neřekl to, jaký je tvůj úvod? No dobrý, Enderman přestal hučet, takže... tak počkej, zapnu stopky. Tak, nazdar lidi, tady je Millennium od Vadných bratrů. Au. Zombík, a tady je au. Zombík. Zabij ho. Pojď. Já do něho nedosáhnu. Mám to. Ty jsi zabil? Dobře ty. Jo. Máme uhlí? Ne, ale máme postele. Máme uhlí, co kecáš? Víte, že máme 62 uhlí. Já mám tady loot z té mojí výpravy minule. A... No. Počkej, dívej, co mám. Zombíci, zombíci, co máš? Dívej. Co? No, ty teda vypadáš. Že? Ale zombíci nenazdou. Co to tady jako znamená? Nevím, co to jako je toto? Co to jako je? Co chcete? Počkej. No, co? Já udělám postele. Udělej. Akorát je nemáme kam dát, ne? Nebo se přesuneme do nějakého většího domu? Až tak dobrý budu. Kurva, ať tu neřvou pod tím barákem, ty vole. Nikoho to nezajímá. No to jo. Oni se hýbou nějak divně, co to s těma udělali, ty jo? Vidíš to? Krom toho, že se pořád spawnují, vidíš to? Víš, jak se kolem mě spawnují sami zombíci? Jo no, oni v té nové verzi, tak se spawnují pořád nový a nový. Tady ti malí, ty malé mrtky. Ou, ty jsi debil! Já? No, proč jsi mě zhodil dolů? Já jsem tě nezhodil, někdo tě střelil, Kostě tě střelil. Au. Kostě do tebe střílí. Ups. Hele, jdeme spát, pojď. A počkej, tady jde popít zombíky. Aha, my nemůžeme spát na střeše? Jak to? No nemůžem, musíme být já mám málo života, pomoc. Já to vymyslím. Počkej, já si musím dát chleba. Tohle to bude nejpěknější barák, jaký kdy v historii Minecraftu někdo postavil. No, já si taky myslím. Tak, takže já potřebuju... Tady, co se potřebuje, jsem si bral expa, no, už to vymyslel? Jo. No. Pěkný, no, co? Akorát se nám dobývají zase do toho. Tve, tak běž jim rozmátit držky, prosím tě. Co? Mně si rozbil meč? To ne je toto. Co budu muset udělat nový? Jak to, že nemůžu furt spát? Tak protože to asi není zastřešené. Je to zastřešené už skoro. Skoro to je hotové. Fakt? Je to hotové. Už můžeš spát? Jo. Nice, tak počkej, tak já jdu taky. Jenom co se vejdu do dveří. Víš, jak jsme si dali ten seed? Tak já jsem se teď nevyšel do dveří. Ráno. Dobré ráno. Proč jsem se objevil uvnitř tebe? Dobré ráno. To neříkej, to není dobré, takhle. tak. No, co? Já chci říct... To je krásný, že? No. A tak ty vole, stačí to, ne? Nepotřebujeme nějaký luxus, já myslím, že... Víš co, já bych tu sérii ukončil už celou. Jo, já myslím, že toto je teďkom pinnacle, toto je prostě jako vrchol. Myslím, že nic lepšího, než je tady tohle, co to už neuděláme. Nic lepšího už asi nebude, no. To si říkám.
Máme kaktusy, nemáme, co? Já jdu asi nějaký sebrat. No, já jsem chtěl říct, že dneska je šílený vedro, jako kurevský vedro je. Já mám zapnutý větrák tady. Ježíš, co to tady je? Já jsem našel železo. Ale hlavně mám pivo. A dneska je to opět to pivo, které to bylo minule, což je Staropramen. To nesmíš říkat. Tak dneska to není to pivo, co to nebylo minule, takže to není Nestaropramen. Jo, to je Nestaropramen. Ano, a abych dodržoval pitný režim, tak tady mám i, vidíte, vodu. Ne, správně by si měl tu láhev přelepit běžná pivní značka. Takovým štítkem, bílým. To udělám do příště. Já jsem našel železo, heď? Dobře ty, já mám železo. Já si jdu postavit ten můj barák, základy aspoň. Protože mně přijde, že takový barák se může hodit třeba v Minecraftu. Našel jsem bambus, heď? Tak. Tady si pro bambus, heď? Pryč. A... Čekaj, mám sekírku? Vezmu jídlo, to se bude hodit. A co ještě vezmu? Je, kostě se tady koupe. Lopatu potřebuju. To je milý, že se tady kostě koupe. A co ty děláš? Co děláš teďka? Jsem mi zasekl Minecraft, ty vole. Co dělám? Teď si jdu pro bambus. Aha. Co děláš ty? Stavíš si? Lopatu. Stavíš si lopatu? Co to je? Proč je tam napsané plus 3 attack damage? No, to je 1.6. To je 1.6 novinka. A proč to mám na lopatě? Jakože mám mlátit lopatou. No tak protože když mlátíš lopatou, tak to dělá víc damage, než když mlátíš pěstma, nebo čímkoliv jiným. Jo, takhle. No, okay. Kurně krávo, pojď sem. Dobře. Tak, umří kuře. Proč vlastně mlátím tady kuřata a krávy? No, a já budu chci bydat tam nahoře, aby jsem mohl na vás ze zhora koukat jako správnej feudál. Počkej, postele vlastně už máme, takže by to chtěl začít stavit tu zeď, co? Ne, ty chceš dělat zeď kolem vesnice? No jasně. Fakt? No tak jako co? To musíme mít. Kolik patří železa na dveře? 6. Tak tolik nemám. Bych chtěl železo teda v tom případě. Ježišmane, tady těch zvířat je? Co to je? To je nenačtený, ha? Hele, stavěj si tu zeď sám, mě ta vesnice nezajímá. Ok, tak já postavím tu zeď kolem tebe. Nebo jako oddělím tu vesnici od toho tvého příbytku. No dobře, no. Ne, spíš mi můžeš, víš jak, třeba když budu chtít udělat obchod s tvýma vesničenama, tak si budeš brát provize. Jo. Budu si brát osminu emeraldu za každou transakci. Už jsem se lekl, že už se zase stmívá, tyve. Takže co já tady budu dělat? Co tady budeme dělat? Jak jsi daleko s tou stavbou? Vyrovnal jsem to. Vyrovnal jsi to? A je to vyrovnané? Ano, je to vyrovnané jak Bartošová na dovolené. Fakt? No. Teda? Viděl jsi ty fotky, jak je vyrovnaná? Ne, ale myslím, že moc vyrovnaná není, no. Vlastně ono už se nemusí plazit po poli, že jo? To jsme si už říkali. Jo? No. My už jsme řešili Bartoševou? Ale, že po poli No. Říkám, jak se tady nemusím plazit po poli a pak si to zašlapu, tyhle. Proč se tady kolem mě točí ta XPA furt? Sakra. Tak ju vem. No jsem se snažil. Jsem mi točila kolem ksichtu a vůbec ke mně nechtěla. Ty vole, víš, co se mi líbí? Že tady ty pole jsou vlastně vygenerované Minecraftem. A přitom jsou úplně debilní. Jak když stavím pole, tak si vždycky mezi tou vodou a tím, kde mi rostou to obily nebo něco, tak si nechám jednu mezeru, protože mi jinak, když to sklízí, mi to padá všechno do té vody. Jo, no. Tak jako, já myslím, že to není překvapivé, že něco, co vygeneroval Minecraft, je debilní. Ano. Takže jo, ale z čeho já ten barák postavím, ty vole? To vypadá, že ho postavím z hlíny. No, vidíš. Podle mých zásob. To je, si myslím, že to je dobrý plán. To není ten náš barák, tady je ten náš barák. On jde vlastně krásně poznat docela dobře. Tím, jak jsi tam přidal ten přídavek. To je dobrý, no. Je, poisonous potato, chceš? Nechci. K čemu je to dobré? Tve, to bude barák tohle z toho, který získá cenu za nejhnusnější stavbu, která kdy byla postavena v Minecraftu. Fakt, až tak? Já jsem si něco chtěl vyrobit, jo, sekiru jsem si chtěl vyrobit.
Ne, gravel ne. Proč furt gravel vypadá stejně jako cobblestone? Vysvětli mi to. Oni změnili texturu gravelu a stejně vypadá stejně. Já myslím, že v Mojangu byl grafik a nudil se a přemýšlel, co bych tak udělal. Ha, změním texturu gravelu a bude vypadat úplně stejně jako... Úplně stejně jako cobblestone, no. No, to je výborný. A, au, au. Co to děláš? Ty tam provozuješ anální sex? Úžase. To bych kvičel jinak. Až tak? Tak. Já už to skoro mám postavené. Akorát mám strach, že mi nevyjde hlína na střechu. Ty vole, já tam vidím tu tvoji helmu. Ona normálně svítí z dálky. Normálně máš na hlavě takovou svítící mřížku. Ty vole, to je aura. No, to je tvoje aura, tyjo. Tak, tady si dám hlínu. Máme sklo. Mám tolik semínek. Máme nějaké sklo? Nemáme. Aha. Na co? No na co, no. Taky si říkám. Tak, a okno budou. Těch brambor tady máme, to je docela tady, dostný. Tady a tady budou okna. A tady, tady a tady budou okna. Fakt? A ještě mi řekni, kde budou okna. Už nikde, já to nechci moc přehánět, já nemám moc skla, víš. Sakra, já jsem se zrovna do toho začal vyžívat, ty vole. Au, proč? Do piči, proč stavím barák na kopci a furt padám dolů? Jo, tak to nevím. Je, yeah, baked potato! Já jsem si udělal pečené brambory. To jsem ale fištron, co? Můžeš mi donést, já začínám mít hlad. Já jsem ti dal to zlobý maso, to musí stačit. Ňam. Tak. Akorát by to asi chtělo hlínu, tyjo. Kolik máme hlínu? Kolik máme času do konce? Já ten barák chci stihnout, než skončí díl. 3 minuty. Tak to stihnu, ty vole. Takže to, aby si spohnul. Už se můžeš pomalu přijít jako dívat. Jo. Ups, a je to tady, nedošla mi hlína, ještě mám stak. Počkej, ty si děláš barák fakt z hlíny? No tak já ho pak předělám někdy, ale... Jo, někdy, jasně. Pro začátek to stačí, ne? Jo. To si taky vždycky říkám, no. A bude mít... předělávám pole, pořád tady dělám Farmville v podstatě. Budu mít i střechu, heč? Střechu? Ano. Na baráku na co? Ano. To je taková ta... Takovou taková vymoženost. Ta moderní vymoženost, no přesně tak. Jako já si myslím, že dřív se baráky ze střechou nestavěly. Sedlovou střechu, z hlíny to. Tak. Teda. Jsi úplný... Budeš mít úplně luxusní vilu. Úplný bořek stavitel, co? Aha. Tak. A dám si tu parkety. Aha. Tady to budu muset překopat asi celé, co? To mám radost. Minecrafte. Proč to generuješ tak debilně? Protože Minecraft! Minecraft! Hele, vem jedny dveře a pojď se podívat za mnou. Dveře? No. Jo, počkej. No, já chci vidět ten tvůj vynález. Schválně, jestli to vypadá líp než ta hora, co máme na té poušti. Jo. Vypadá to luxusně, ty vole. Jo, dveře si chtěl, že? Jo. Vypadá to kurevsky luxusně. No, jsem zvědavej teda. Jsem zvědavej. To je ono, jo? Ty květinky jsou moc hezké, no? Inka by měla radost. Ale schody máš, to je dobrý, to se mi líbí. No. Akorát nemám víc cobblestoneů na víc schodů, takže... Pozor, já to jdu pokřtít. Oh! Ty máš, jsi viděl dřevěnou podlahu a hliněnej barák? Jo, přesně tak. Dobrý. Jo, paráda. Akorát ty okna teda, myslím, že úplně nejsou ideální proti kostlivcům a takovým. Trošku mi to táhne, no, večer, ale... Co večer, trošku ti tam táhnou šípy, ty vole. Člověk si zvykne. A mám jenom jednu torčku, ty vole. Je. Tak to bude intim, čo? No. No nic, tak se tady měj. A teďka to začnu designově vylepšovat. No, jsem zvědavý, kolik kytíček tam ještě přidáš.
Počkej. To je takový biodomek. Biodomek, no. To jo, no, to jo. Tak. Tak, počkej, já si musím udělat nějaký půdorys, nebo něco těch... Tak. Toho, té zdí kolem té vesnice, jak to udělám? To asi napojím rovnou tady na ten domek, ne? Asi jo. No, a jak vyřeším zeď, se dozvíme v dalším díle. A ty vole, já bych měl zase nějak protahovat ten konec, co? Na to ser. Mám na to srát? Aha. Tak mějte se fanfárově, čus pičus. Počkej, a teď Zdenku, řekni něco vtipného nakonec. Šel vtip, zakoplo vtip a bylo po vtipu. Dobrý, no, to bylo vtipný. Já jsem to zabil, co? Jo, no to... Ten vtip se zabil. To zabil. To je totiž tragédie.